gry w Robloxu. No, tak nagrała sam to. Nie wiem, co tu mam dělat. To nula. Dobre, prosím. Na se to pár s třemi typky. Dobře, to čtyři. Čekaj, 24. Mám 20 sekund. No dobře, skáč po těch šutrech. Tady asi za chvilku půjdem. Do půl domečku. Nevím, kdo tam. Že to je půl domeček. Nemyslíte, že to je půl domeček? To tak vypadá. Protože já nevím, jestli půl, jenom dlouho neviděla pohádku půl. Já nevím, jestli už půl bydlí, já nevím, jestli půl prostě bydlí v tomhle. Kamení, šutru a tak. Ach jo, teď dlouhá čekačka, já se vám ozvu, až to čekám. Začínáme, začínáme. Půstory. Vím, že se mi to nějak nepukne. Je tam pěkná hlubička. Možná těch si, že máme pálku. Kdy to je story. A někdy ve stoličkách je taky hodně. Tak jdeme do tohohle domu, asi se vám budeme dívat na to, na pohádky. Budu tam toho moře, to je taky bazén, ne? Už moc bazén vody. Tak jsem pod vodou. Jo, proč ne? Běžím tam, nevím kam. Běžím tam, kam mě vede pálka. Takže rovnou jsem sem. Takže nechci, neumřu prostě, když jsem na to, ne, dobrý v pohodě. A tady už se koto vodu. O ne, teď nejsem ve vodě, teď můžu dýchat. Počkat. Zahrám si hru, když budu ve vodě, nesmím mluvit. A zdrží dech. Počkej, nehrám tu hru, počkej. Co to mám dělat, co? Já nevím, já jsem hlasovala. To je, něco vidím, světlo, počkej, halo, ne, nechci do šupu, počkej, no teď jak to vlastně, teď nevylezu, ne, počkej, halo, pomoc, topím se, I'm the bottom, ne, dobře, to vlezu, pohodě, celkem, tak teď mi to někam potuje, a je zrovna, jak jsem vylezla z vody. Tak co mi to začíná dělat, co? Já nevím totiž. Dobře, nemůžu chodit. Nemám nohy. To spíš tohle typa, jak nemá nohy. Pů. A napíše tam, he am pool. Pool. Musí tam napsat, he am pool, ne? S chybou, ne? A jenom, já to přeložím, ne? Ahoj, já jsem bazén. A proč ho vylezuješ? Teď je krásný, nevinný, ne? Teď je nejhezčí, ne? Na světě. No jestli to zrovna udělal tohle, on. On tak nejhezčí. Já mi to proběhnu, protože já jsem byla v bazénu. Já jsem nic neviděla. Počkej. To byl spunt. Co mám najít, co? Jej, mrem. To je špíny. No proč si neuklidíš pokoj normálně? On to určitě svedl na toho medvídka, protože jsi mi chtěl uklidit pokoj. Tak jako mám jet? Jako mám jet?
Mrą, bo ja nie wiem, tak mrą. Dobra, już wszystko dobra. No, a to nie ma mitka. Jestem to tak, tam tak. Jeszcze jedno, tak ja poru... Aha, może, dobra, aha, dobra, aha, dobra, dobra, dobra. Tak rychle to stihnu, a to stihnu, a to stihnu. Jsem boss queen. Boss queen je spíš ten černý. Ne, já jsem došla nahoru. Ne, ne. Budu pečet. O, zelená, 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 už to mám rozhodnutý, určitě zelená, zelená je vždycky to dobrá, protože to je jako fajfka od fajfka, dobře. Jako když se třeba v matematice, v češtině, nebo prostě někde v nějakém jazyku, to vám ve vás, já nevím, někde prostě v přírodě třeba, já nevím, někde, ale když se prostě od fajfnete, zelenou, že to máte dobře, no tak to je vždycky ta dobrá. Hlavně mám stáhat parku. Zelená. Zelená. Aha. Dobré. No, tak jsem chcípla, no. Dobré. Fakt, fakt super, fakt super. Tak můžeme potřebovat asi. Asi 2 sekundy. A tady usunu. Tak jdem zase, už jsem si vybrala zase jinou hru. Super, jsme zase tady. Jo, a nedávám mě na vás to, jo? Já jsem si dala novou hru, jo? Další jako hru. Tak, co mám dělat? Tentokrát do bazénu asi nepůjdem. Už jsem tady, já prošvihla. Nevím, kam mám jít, ale dobře. Moje dlouhé jméno. A jim furt ale co volkujeme. Aha, to bylo asi on. Aha, to je kuchla. No, zhodí. Dobře. Jdeme. Aha, tak to se dostalo. Jdeme na hotelu. Dobře. Nemám se zase hýbat. Ne, tam už to bude smávat, to bude bolku. Tak mi půjdu mávat. A tam je ten bazén. Ten musím dát modrou, jistotou a tamto. Co když je zdrhnu tam, protože jakože jak budem tam sklouzovat, tak se sklouznu a půjdu rychle tamhle. Vyskáču to. A tam je asi bort na co. Já nic důležit na moje typeček. A i já. Já nic mám najít, ale dobře. To byl, aha, ručníčky. Růvky. Koupili. Tady mám ručníky rovno asi 10 na. A ručník.
Dobra. Busa. Aha. A nic teď tam kloužil. No já jsem vlastně jim řekla, jakože, že ne, ne, já plavat teď nebudu, není mi dobře. A jenom tě. Já neplavu. No. Takže asi takhle. No. Já to jdu tu proskoumat. Nic moc tu není. No. Tak teď se vám řeknu čouk. Šel Pepíček do svého pokoje a v tom pokoji nic nebylo. Pěkný joke. Tak jste se tomu zasmáli, že jo? Už dáš bodlo. Znajdu v tom pokoji. Ne, úplně ne, já. Pokud je tam budu vidět nevzadu. Jako tam. To už tam nic není. Tam. Spodě. Mám koriny. 10 korin mám. Jedna pola. Ne. Krucina. A sakra do tego. Lidi, oni mě vybrali. Ne. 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 Lidi, jsem tu jako první pod vodem, protože jsem šla přes poprvé, jak jsem měla jít tam turma, tak já jsem se sklouzla a rychle poběžela sem jako po té kluzece. Potom byla nula, potom se to nějak teleportovalo a já jsem tam zůstala, jo, a vyšla jsem potom po té kluzečce a byla jsem tak první. Možná jsem to jako sama, úplně sama. Chovajme. Vypadáš? To úplně normálně vypadá. To má do koupelny, čau, jsem jí si dobře. Dal jsem. Čau, mi si dobře. Moon of TV. To je určitě pokojský. Jsem to tu uklízal. Já nevím. Jsem tu úplně sama. Jsem tu jen hodně. A já ho ani pohodně neznám. No. Jsi z něho najednou změnil mrdítek na chvilinku. Já nevím. A běžím po mně. Nebežím jeho. Prostě z nějak spiginy úplně rozbité. No tak oni. Jo, ty mi budu muset dotýkat. Mission completed. Co máme dělat? Umlatit ho k smrti.
kdyby jsi ho měl rád, tak by byl super. Jen to nemáš rád? Tak není super. Já jsem už dostala, já umlila jsem. No já myslím, že se s váma tady asi rozloučíme. Rozloučím. A dejte like a odběr, ať máme co nejdřív 500 odběratelů. A já budu končit. Tak čusík!